Na základě to nevypadá na žádný problém. Tam je ale problém. Tam je problém, spojí na bejčku. Je potřeba to ještě trošku dotáhnout, možná guma. Tak to nepůjde. To bohužel nepůjde. Tam je vytlačená guma. Má s tím se bohužel už nedá nic dělat. A nebo je to možná přes zub, ano. Ale není guma. Tak je to tak, bohužel. Bčko přes zub, takže první neplatný pokus dnešního dne.